Sledu to bez. Je to vůbec. Ježi, nějak moc, jako. Chcete svět stranu? Ok, Barča, já ji musím najít. Ona má jiné tričko, a ne. Každému byste mi pata věc. Hoří! Hoří horní heštická hospoda hřebatých domek. Hostinský hrubé žít a hruzou. Honí hasiče! Odekuje! A z téhle míší! Onem! Dívaj! Povarám! Hostiči ho vyhasí! Daj hlavní hydra! Hoří hrubiště, kolku, kupenka, hudebníku, housle, harpy, harmonika, hašiš. Hoří husičké halabardny! Hoří Hrubešová hnědá Honda. Hilpe! Hilpe! Hleďá hysterický Havránek. Hůř! Hajzle! Hou, hezky, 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 pomocné Havelky. Herecké honoráce hrubě hazardující horentními honoráci. Hoří Hří, Hotovo. Hiroshima Hatsu. Hořeniště hájí usná.